Hledáš-li svoji cestu, můžeš se inspirovat mými kartami. Jsou k dostání na The Game Crafter. A není důvod, proč by člověk nemohl rozšířit svou sbírku karet o jeden nebo dva balíčky. A pokud si myslíš, že život není jenom o světle, ale je to také o sbírání zkušeností ve tmě tmoucí, jsou tu i mé příběhy, kde hrdinové prochází útrapami. Knihy jsou k dostání na Amazonu. Budu rád, pokud se mezi vámi najde někdo, kdo si pořídí ať už karty nebo knihy pro své potěšení. Ahoj, tady je Radžníš a v tuhle chvíli se nám otevírá siderický kompas na měsíc květen. A jak tady tak chvilku sedím, tak mně přišlo takové aktuální téma. Něco, co se v mém životě děje. Kdy mi lidé přisuzují určitý klid a ten klid, který mi přisuzují, tak vlastně vyplývá z nějakého momentálního setkání. Třeba tak, jako se potkáváme tady v Siderickém kompasu nebo v jiných pořadech, tak lidé mi přisuzují klid, který tam není celou dobu, tak jak se to zdát může. Chodí mi říct tuhletu věc proto, aby nevznikala nějaká iluze, že jsem 24 hodin denně v meditaci, že můj klid je konstantní a že by to měl být také váš nejvyšší cíl, abyste byli konstantně klidní 24 hodin denně. Mně chodí, že je jako hodně přirozené plynout ve svých náladách, emocích a že to může být jako taková projížďka na loďce, buď klidnými nebo bouřlivými vodami. Tak mi chodí, jestli se nezaměřit na toto, co vlastně vám může bránit v tom být ve svých emocích, ve svých pocitech, v tom, co se ve vás děje, aniž byste přisuzovali větší hodnotu ku příkladu tomu klidu. Jo, je fajn, když ten klid člověk uvnitř sebe má. A mě konec konců k tomuhle přivedla storka, která mi stala teď tenhle sem týden, když jsem šel nakoupit do obchodu. A paní prodavačka mi říká, že jsem vždycky takový veselý. A já to mám tak, že když jdu nakupovat, že to je pro mě příjemný zážitek, že se tam jdu pobavit s lidma, tak tam nejdu v nastavení, že se tam budu na někoho mračit nebo že si tam budu pěstovat nějaký svoje čertíky. To neznamená, že když jsem doma a něco se mi nedaří, že se u toho třeba zdravě nenaštvu. Jsem tady přesazoval kytky a měl jsem hlínu naprosto všude a tak jsem se u toho vystekal. Že pak v krámu jsem se jevil jako beránek boží. Takže, já tady vytáhnu kartu, která nás zavede někam do téhle z té oblasti. Uvidíme, co nám řekne. Možná to karta vyvrátí, možná nám to potvrdí. Takže když máme tenhle ten druh energie, tenhle ten druh materiálu, tak co s tím vlastně můžeme dělat? A mně přijde, že to tak úplně jako náhoda není. Jo, že se to takhle dá do popředí.
a protože to je siderický kompas na květen, tak, já se musím podívat, tak vlastně to zasahuje jak z kopce, tak bíky. Takže některým skopcům a některým bíkům také přeju všechno nejlepší k narozeninám. A ne, že by to neplatilo i pro ostatní, ale mně přijde, že pro tato znamení to bude jako obzvlášť fungovat. Tak, anděle hvězdného Avalonu nám všem něco skáží. Mhm. Vagaviel, no toho jsem teda nečekal. Vagaviel. Tak, pojďme si to přečíst. Svěřený úkol, vyšší odpovědnost. Co pro tebe znamená blahobyt? Jak si představuješ hojnost? Odpověz na tyto otázky, až se oprostíš od očekávání druhých. Uvědom si svůj vnitřní energetický oběh. Dej svému nitru hluboké a upřímné ano. Ano, tady se říká dej svému nitru hluboké a upřímné ano. No, ale jak se představujete, že se oprostíte od očekávání druhých lidí? Máte pocit, že to bude zrovna tak, že si sednete do meditačního sedu a meditačně všechny odpojíte? A co když to bude právě tak, že budete mít nádobí a budete u toho tím nádobím trošku jako víc třískat a budete si v duchu říkat, no tak takhle teda už ne, miláčci. Jako odpojit se od očekávání druhých lidí a může probíhat právě takhle. A záleží jenom na tom, jak vy to máte osobně nastavené. Pokud to budete mít nastavené jako meditaci, super. A na tu meditaci si vždycky budete muset najít čas. A co když váš život není toho typu, že byste si mohli dovolit ten luxus jít si meditovat 20 minut denně a vyčistit si, co zrovna potřebujete. Co když ten luxus nemáte? Co když to můžete ale udělat ve vědomé přítomnosti? Vědomě jdu uklidit byt. Já říkám, že mojí nejlepší terapii je vyvstekat se u uklízení bytu, protože tu energii použiju vlastně na uklízení, na něco, co mě tak úplně třeba jako nebaví samo o sobě, ale jako terapie, to je vlastně výborný. Jo? Takže v určité fázi se tam něco odloupne, odčistí, jo? Tak je docela dost možný, že se u úklidu vybrečíte, vynadáváte si. Teď tady máme toho Vagaviela, který také hovoří o svěřeném úkolu a vyšší odpovědnosti. Je to jako kdybyste toto měli mít jako svoji vyšší odpovědnost. Jako, že to je váš svěřený úkol. Oprostit se od očekávání druhých lidí. Protože když to neuděláte, těžko si uvědomíte svůj vnitřní energetický oběh. Bude to jako kdyby vám žilami do něj prorůstaly kořeny, kořínky. Když jsem si kupoval buxus. A ten měl ty kořeny prorostlý květináčem. Takovým tím plastovým. A já jsem musel nožem odřezat ty kořeny z toho květináče, abych vůbec ten buxus vytáhnul. A mně přijde, že to je něco podobného. Že když na nás jsou nalepený očekávání druhých lidí, no tak oni zapouští vlastně do našeho krevního systému energetického a ty svoje kořínky. A my musíme prostě pečovat o to, aby se nám nezakořenili. Aby to nebylo právě to, že pak budeme trhat i svoje energetické žíly, když to takhle řeknu. Ano, můžu potom použít ještě nějaké jiné techniky. Kdo prochází čištěním křišťálovou lebkou u mě, tak určitě ví, že se tam i vizualizují jednotlivé meridiány, čistí se ty věci. A samozřejmě těch způsobů, jak to vyčistit, je víc. Neříkám, že se musí trhat ty žíly. V každém případě dej svému nitru hluboké a upřímné ano, ale co to znamená? Co to znamená dát svému nitru hluboké a upřímné ano? Mně tam chodí jako akceptovat věci takové, jak je mám. Vlastně se je nesnažit nějak mermomocí změnit, jenom protože druhému nevyhovují. Jo, takhle to já mám. Takhle já jsem s tím v souladu. Máš s tím problém?
Pak se naše cesty rozchází. Jo? A mně přijde, že to ale vychází z nějakého vnitřního uvědomění. Že to není jako, že každýho odstřihnu, každýho odpinknu. Ne, já můžu udělat jenom to, že nejdřív sloupnu to očekávání těch druhých lidí. Jak budu jednat, co budu říkat, jak se k věcem postavím. Vlastně energeticky ze sebe schodím. Můžete si to představit jako moji Amálku. Ona když mě chce ráno probudit, tak udělá takový, že se celá jako otřepe. A já potřebuji, aby tohleto bylo třeba i součástí toho vašeho setřesení. Já neříkám, že to musíte takhle dělat fyzicky. To není potřeba. Je tam důležité to udělat energeticky. To znamená, stačí ta představa, že ty věci ze sebe schodím. Podobným způsobem pak určité věci přivolávám, ty, co jsou se mnou v souladu. Že si vlastně představu, a teď tady mám stále po ruce kartu, kterou znáte z jednoho pořadu, pak si představu, že se na mě určité věci snáší. Já jsem o tomto mluvil, o fortuně mluvil ve Volavce, poslední Volavka, můžete si ji přehrát zpětně. Takže já schodím svoje očekávání, setřesuje, pak si můžu představit to, že mě něco žehná a tím dávám sobě hluboké a upřímné ano. Konec konců Vagavěl, když se na něj podíváte, má krásně zlatavo-oranžovou barvu. Mně chodí, že to jsou barvy, kterými se můžete zahalovat. V jednom z pořadů, teď bych asi kecal, já se radši podívám, jestli to stihnu, jsem hovořil o zlatém koštěti. A tam je otázka, jestli jste si dělali poctivě meditaci. Tak, můj kanál, videa tady na mobilu to najdu. V rychlosti věžba z plamene. Poslední věžba z plamene, hot, hledejte. A tam si můžete udělat meditaci, kde se vymetá zlatým koštětem. Takže i ta zlatá jako hodně duchovní barva, hodně ochrana, nemusí to být nutně spojeno s hojností. Takže ten Vagavial nám vlastně přináší tu zlatavou barvu. No a teď mi chodí říct, když tady hovořím o té zlatavé barvě, že v dohledné době se budete setkávat na tomto YouTube kanálu s výkladem z karet zlatý kartopát, které jsem vytvořil. Možná, že někomu také víc teď energeticky sednou ty karty, že to je taková nová, staronová, ale nová energie. No, mně přijde, že tam jsou určitá poselství, která někomu sednou pěkně do kalhot. Tak jo, takhle je ten Vagavia, takhle na nás působí. My se teď spolu podíváme na to, co dál. Co dál máte vědět k měsíci květnu. Já tam teď nebudu nic programovat. Řekněme, svěřený úkol může být náš život, jak ho vylepšit. A to se dozvíme v kartách. Takže si vy užijte svůj výklad. Zdravím Hadonoši, tedy zrozenci od 5. do 19. prosince a vítám vás u vašeho čtení. Podíváme se na to, co vás tu čeká. Hmm.
Přijde mi, že tady je docela dost silně zmíněna schopnost se jakoby radovat i v rámci mých omezených možností. Je vidět, že byste potřebovali víc takové síly, ale mně ta síla přijde ve spojení s životními pokroky, s životními radostmi ve smyslu úspěchu, jakože se mi podařilo něčeho dosáhnout. A na druhou stranu tady ty karty vás vlastně chválí. Já mám hadonoši dojem, že vás vlastně, když se podívám zpátky těma měsícema, vás ty karty chválí poměrně dost často. Jo, oproti jiným znamením. Takže nevím, možná, že vy potřebujete do svého života víc té chvály i sami od sebe. Možná. Nicméně vás tady chválí. Protože tady vidět je, že si procházíte určitými těžkostmi. Nemusí se vám dařit ve vztahu, jakože můžete cítit nedostatek lásky, nedostatek opory v druhém. Možná je tam i určitá jako samota. Může to být oproštěnost od rodinných vztahů skrze úmrtí. Pocit takového outsidera, že jsem vyřazený ze hry, šmrcnutý ztrátama finančníma a pracovními jako nabídkami, které vás mají z toho všeho jako dostat. A takže se tady neukazuje zrovna jako jednoduchá cesta nebo jednoduchý základ, ale i přes to všechno vy tu cítíte vděčnost, radost. I tam cítím jako dostatek, což je paradox, jo, když tady vidím, že tady peníze jako nejsou. I tady je jako pozitivní naladění, že dlouhodobě o něco usiluju a přichází mi za to odměna. Protože to všechno vyvažu naději. A mám tam ještě na zřeteli dítě, nebo své děti, které potřebují moji pomoc. Možná, že se cítím někdy vyčerpaný, vyčerpaná, protože toho je na mě moc, dítě, práce, podmínky nelíbí. A chodí mi, že co by teď potěšilo hadonoše, by bylo, kdyby o ně měl někdo zájem, jako pokud jste žena jako o ženu, pokud jste muž jako o muže, s přihlédnutím k tomu, k vašim zkušenostem, jako pracovním, co máte za sebou. Kdyby někdo shledal jako upřímně zajímavým to, co máte za sebou pracovně. To by snad vyrovnalo všechny jakoby vaše ztráty a všechny újmy, kterými jste prošli. No, já tady hovořím o minulosti, o přítomnosti, nicméně jsou to energie května, takže je docela dost možné, že se vám nebude dařit ve finančních záležitostech, že vás od někud vylifrují, že tratíte nějaké peníze a možná dostanete nějakou novou práci, což předpokládá, že tu starou opustíte nebo ji ztratíte. Je tady vidět určitý strach, jo, že zase nevíte, jako jak to bude, kam to směřuje. A je tady ale to, že poměrně dost rychle uvidíte výsledky, jo, to těch svých snah. Pod kartou síla, přirozeně, když se na tu kartu podíváte, tak koho by to nenapadlo, že je tu práce zubaře, že je tu práce zdravotní sestry u zubaře, nebo recepční u zubaře, nebo bychom mohli říct u veterináře, nebo kde se ještě pracuje s tělem tímto způsobem.
Chodí mi, že máte skrze tuhle tu kartu rozšířit trošičku své možnosti, jako co byste mohli dělat. I když ve spojitosti s tím pážetem kalichů se mi chce říct, a nepřijdete o nějaký svůj zub, neměli byste si odložit na opravu zubu, ku příkladu. Je to takové teď stichlé ty karty, jo? To pozoruju. Zná se, že je to téměř všechno. Ještě mě přijde zajímavá ta žlutá tady u pážete kalichů. Protože je to barva toho Vagavila. A může to být vyšší odpovědnost za dítě. Za výchovu dítěte. Vyšší odpovědnost za otevřené srdce, protože páže kalichů jsou také upřímné city. Sice možná trochu i naivita, ale i za to mám jako odpovědnost. No, za to, jak se moje srdce cítí. To páže kalichů nabízí své srdce Silákovi. Někomu, kdo je velký, obrovský oproti tomu pážeti kalichů. No, tam je velká naddimenzi, ale ani to neřeknu. prostě je tu velká postava a malá postava. Malá žena, velký muž třeba. Malá žena nabízející srdce velkému muži. Ať už vzrůstem nebo duchem, k tomu je potřeba odvaha. Otázka je, kdo má větší strach. No a ta trojka holí mi tady ještě říká, přece jenom bych neměl spoléhat na jednoho. Teď můžu mít víc žalízek v ohni. Vždyť se ničemu nezavazu. Tím, že mi je dobře s tímhle, neznamená, že by mi nemohlo být s někým jiným dobře taky. Proč předčasně někoho vylučovat ze hry, teď? A až přijde správný čas, tak řeknu. Ale teď to ještě tak necítím, teď to tak ještě není. Tady jako kdyby hrál roli pocit toho strachu, že o něco přijdu, že přijdu o toho jednoho. Tak ze strachu se k němu teda jako zavážu, nebo mu něco potvrdím. Chodí mi říct, buďte víc ta čarodějka, která tu nemá co řídit a prostě se někam řítí. Mimochodem ta hvězda, možná protože minulý měsíc nám vyfotili, nebo teď v dubnu nám vlastně vyfotili černou díru, tak mi skoro přijde, že se tady do takový jedný ta čarodějka řítí. Možná to má taky nějaký vliv na vás, to zjištění, že to tak je všechno, že to tak funguje. Nevím, přijde mi tady hodně teď sexuální energie ve spojení hvězdy a Esa holí. Ve smyslu andělská energie, anděl s ďáblem v těle. Jenom bych si dal pozor být vámi na nějaké ztráty, které se točí kolem práce. Jako nemít všechno za úplnou jistotku. Není dobré se tady úplně vyloženě jako spolíhat na všechno. Mít prostě otevřený oči a možná ta nervozita k tomu všemu patří. Já vám budu přát, ať to všechno proběhne jak má, nejlíp, jak nejlíp může. A uslyšíme se příští měsíc. Pa, pa, pa.